Jak dopadly televize, rozhlas a film. Milí diváci federálního programu F1, chvilka loučení je tady. Když jsem se vracel do československé televize po listopadu 89, ani ve snu mě nenapadlo, že tato instituce, která by v květnu příštího roku oslavila 40 let své existence, letos na Silvestra zanikne. České a Slovenské federativní republice, a tedy i všem federálním institucím, zbývá už jen necelých 28 hodin života. Ta nálada byla jako velmi truchlivá, protože nejenže končila ta federace, což asi jako vadilo každému z nás trochu, ale současně vlastně byl nejistý ten osud toho týmu z té F1. Naposled dozněla společná československá hymna. A poslední přípitek. Pripijme na vaše zdravie a na váš úspech, vážení a milí spoluobčania. Z této skleničky pil pan Stráský toho 31.12. a musím říct, že je zaprášená a na dně možná ještě zaschlé víno, kterým si ti dva pánové připili a popřáli do budoucna těm dvou televizím i těm dvou národům. Poslední vteřiny společného státu. Slovensko žije a vysílá samostatně. Z tohoto miesta posielame pozdraví našim priateľom do Prahy a veríme, že sa tak úprimne tešia z Českej republiky, ako my zo svojho štátu. Vznik štátu je významný pre všetkých obyvateľov. No, ešte aj tento blbec mi tu. Ježišmar, a my máme fakt aj iných. No tak stále asi patrím k tým málo správným Slovákom, ktorí si dodnes myslia, že to nebol dvakrát rozumný čin a že tam prevládli určité emócie. No ale to viete, vždy sa hovorilo hlas ľudu, hlas Boží a my sme taká zbožná krajina. No tak skončilo sa to tak, ako to v demokraciách takého či oného typu vždy nakonec skončí. Rozdělování nebyla legrace, i když o legraci při dělení nebyla nouze. Vieš, ako sa hovorí? No. Češi, peši do Prahy. Ano, a teraz to máš blízko. Bačové, na co jste mě sem volali? Tahaj kolotočák, dosť ste sa nás naokrádali. Aha, nebo na mě zavoláš Vasila, vi? I keď ľudia po krčmách nadávajú, hovorili a povieme po voľbách, ja som ho nevolil, ty si ho nevolil, ale my sme ho volili, no čo sa dá robiť? A tak sa skončilo aj to naše delenie štátu, majetku a ľudí na dve polovice. S Bohem, lásko ze žiliny, píšeš, že nejsem bez viny. To dneska málo kdo ví, protože každý vznik těch televizí zaplétá s rozpadem Československa. To bylo samozřejmě časově trochu jinak, ale ta má volba proběhla ještě na půdě České národní rady koncem roku 1991, protože Česká televize vznikla 1. ledna roku 1992. Již v květnu byl přijat zákon o slovenské televizi a tady vznikl problém, protože aby byla jakási symetrie, tak bylo třeba přijmout zákon o České televizi. A tady jak si ta česká strana říkala, no proč, teď vlastně my tu Českou televizi máme, protože oni brali tu federální televizi a tu svoji. Tak vlastně s určitým zpožděním půl roku nebo 4-5 měsíců byl přijat tedy zákon o České televizi. Na srdce nejde dát dlahy, zlomený je, já jsem z Prahy. Jednoho dne přišel šéfredaktor, zavolal mě a říkal,
Bylo by dobré, aby ty, jakožto zkušený, já jsem tehdy moderoval hlavní zpravodajství, deník ČST, ty jako zkušený člověk by si šel dělat takového jakoby vedoucího koordinátora toho zpravodajství pro Českou televizi, která 1. ledna 1992 vznikne. A já jsem to tehdy vnímal jako ústup ze slávy, řekněme, jako cestu dolů, nikoliv nahoru, protože moderování hlavního zpravodajství na prvním kanále byla prestižní práce a teď jsem najednou šel na druhý program. To bylo trochu jako poslanci federálního shromáždění, že vlastně my jsme si připadali, že jsme ta první liga na těch národních kanálech, že je ta druhá liga a najednou my jsme byli bezprizorní a ty na těch kanálech českým a slovenským rozhodovali o tom, co s náma bude dál. Protože když byly volby v roce 1992, tak vlastně česká strana tu první ligu poslala do federálu a tu druhou ligu do České národní rady, zatímco Slováci tu první ligu dali do Slovenské národní rady a na federál poslali tu druhou ligu. Včera jsme na lásku pili, čo ste mi to urobili. Pan ředitel Maté sice založil Českou televizi, ale nicméně spousta zaměstnanců té televize se cítila zaměstnanci Československé televize, přestože de jure to bylo jinak a měli jiné razítko v občanské legitimaci. Zpočátku s tím byl trošku komunikační problém, dělali jsme si upřímně řečeno malinko na schvály. Oni, protože jim patřily ty štáby, zpravodajské štáby tady v Praze, tak říkali, to ne, my potřebujeme točit, my vám štáb nepůjčíme, ale nám patřily krajské štáby, tak jsme na to reagovali, no dobře, když vy nám nepůjčíte pražský štáb, my vám nepůjčíme ten krajský a tak byly tam prostě takové drobné rozmíšky, na které dnes vzpomínám s úsměvem, ale tehdy to bylo trochu problematické. Ale na Slovensku to bylo jinak. Tam vlastně už všichni dávali přednost tomu, aby vlastně ta slovenská televize byla ta, která dobře funguje, dobře vypadá, má ty nejlepší programy a je samozřejmě vidět. Ty se cítili naprosto samostatní, kompetentní a tu federální nahlíželi jako takový nutný, nechci říct nutné zlo, ale určitý nutný artefakt, který ještě patřil k existující federaci. Nebrali ji moc vážně, opravdu jsem posílal jenom pár redaktorů. Ty příspěvky ze Slovenska byly často formální a spíš druhořadé, protože té československé televize od 1.1.1992 skutečně zůstalo zpravodajství. Pkáči, ti pragocentristi, oni si to, víte, jak si to představují, já vám to budu vizualizovat. Takhle si to představuju, takhle si to představuju. Takhle. Z té strany té slovenské byla ambice, aby třeba ty nejlepší programy, které slovenská televize natočila nebo nakoupila, tak aby se objevily vlastně na tom slovenském, vlastně regionálním národním programu, čili na STV. Zatímco naštěstí na české straně pan ředitel Maté si uvědomoval, že prostě program, do kterého se investuje hodně peněz, tak je potřeba zúročit a využít na té celorepublikové federální úrovni. My jsme z pozice České televize tu federaci mnohem víc respektovali, i československou televizi. Ovšem musím říct, že ona zase tolik ne nás. Já mám vynikající solistický program. Moment, to je moje manéž, to je moje manéž. Všichni to tady vědí. To je tvoja manéž, to je naša manéž. To jsou moji diváci a moje manéž. No ale vůbec, v žádném případě, to je naša manéž. Jak bys to chtěl dělat? Ne, tak si ji rozdělme nějak tu manéž. Po roce 1992, když v červnu Mečiar vyhrál volby na Slovensku a Klaus tedy vyhrál volby v Česku a začal proces dělení federace, tak v červnu přestala slovenská televize participovat na federálním zpravodajství. Od zhruba poloviny do konce června deník byl pouze federálním zpravodajství, do kterého slovenská televize nepřispívala. To, pokud tam chtěla mít příspěvek ze Slovenska, federální televize to musela objednat. A navíc tehdy slovenská televize začala svoji vlastní relaci někdy v 7 hodin, která předcházela tu 19:30 hlavní vydání deníku. Takže to dělení víceméně, ono přesně dneska, když se na to díváme s tím zpětným pohledem, člověk si to tenkrát ani neuvědomal, jak to bylo neodvratné, jak to bylo vlastně zákonité, jak se k tomu nedalo zabránit, nebo jak víceméně to vyplývalo z vývoje událostí, ale tehdy jako člověk si myslel, to jsou nějaké výstřelky a ono se to zase nějak dá dohromady. Zastávame rozdielne stanoviská. U federálnej televízie máme ten názor, že inštitúciu federálnej televízie je nutné zrušiť, zachovať federálny kanál.
vysielanie tento kanál odozdať do správy dvom verejnoprávnym inštitúciám, a to Českej televízie i Slovenskej televízie. My si skutečně myslíme, že zejména bude-li zvolena cesta referenda, tak by bylo třeba, aby minimálně do referenda tyto federální orgány existovaly a aby byla tímto způsobem zajištěna co největší informovanost všech obyvatel Československa. Slibujem, učiníme seriózne kroky. Jo. Tak, a raz, dva, tři, čtyři. Tak toto je moje a toto je tvoje. Tady se vyblbneš. Nové postavení Slovenska podle vyjádření předsedy vlády Slovenské republiky Vladimíra Mečiara vyžaduje také jinou žurnalistiku. Jak dále Vladimír Mečiar podtrhl v dnešním rozhovoru pro tiskovou kancelář Slovenské republiky, společenským zájmem Slovenska je šíření pouze korektních a objektivních informací a proto je žádoucí, aby všichni žurnalisté respektovali pravidla etické samoregulace. A musím si říct, že tady je třeba pochválit tu Českou republiku, že ta Česká televize, že skutečně, že zde alespoň tenkrát nebyla interference, nebylo vměšování ze strany politiků, že víceméně i ve smyslu té liberální volnotržní ideologie řekla, Česká televize nás nezajímá, chceme, aby tady byla konkurence a tato vylepší všechno. Oni od začátku měli mnohem horší pozici, byli mnohem více navázaní na stát, dokonce museli přijímat určité dotace ze státního rozpočtu na Slovensku. To znamenalo mnohem větší politickou závislost na Slovenské národní radě a na té vládnoucí garnituře. To také znamenalo samozřejmě častější výměnu generálních ředitelů a managementu, takže třeba jsem za těch 6,5 roku zažil asi 7-8 těch generálních ředitelů na Slovensku. Co to děláš? Co to děláš? To má trošku bolí při srdci. To není, to je hranice, to není kardiograf. Jdi to sem. Tak já musím vyrovnat. No taky srdeční potíže. Při dělení federace, to byl zákon přijatý 22. prosince, 10 dnů před koncem federace, který vlastně rozhodl, že se musí zprivatizovat i jeden veřejnoprávní program. Tím pádem dostala i ta televize Nova do vínku, řekl bych, určitý bonus. My mluvíme o roce 1993 jako o možném roce stabilizace služby veřejnosti vysíláním a k tomu vlastně nemohlo dojít, protože jen co se ta televize začala nějakým způsobem v tom prostředí charakterizovat a navrhovat a předkládat službu veřejnosti, tak už bylo oznámeno, že stejně o jeden okruh přijde a teď teprve přijde to pravé. S novými znělkami České televize jsme se setkali poprvé ve všech zpravodajských pořadech. Červeno-modrobílá polnice před událostmi či 21. nás svolává ke zprávám České televize už od ledna. Bylo hodně lidí, kteří říkali, že komerční televize, tak jak ji třeba známe ze Spojených států, tak nemůže mít šanci v České republice. Neboť český občan, český divák je o poznání náročnější. Ten se s nějakou mýdlovou operou, prostě levnou, nesmyslnou, nespokojí na televizní obrazovce. On má tu úroveň opravdu o poznání výš. Ukázalo se, že to není pravda. Byl jsem překvapen tím, že najednou z ničeho nic dokázali televizní redaktoři na televizní obrazovce ve zprávách vysvětlit jakýkoliv problém na světě, včetně konfliktu na Blízkém východě za 80 vteřin, přičemž vám to vysvětluje redaktorka se stejnou odbornou erudicí, s jakou vám v závěru toho pořadu vysvětlí, že se v zoologické zahradě narodilo nové hroší mládě. Ukázalo se, že ta snaha po seriózním zpravodajství není něco, co by veřejnost jaksi v masové míře očekávala, že ten prvek té zábavy, Nova vás baví, že to sehrálo svou roli. Ta privátní televize naučila veřejnost a politiky vše špatné o médiích, co všechno vlastně média umí, jakým násilím mohou jednat, jak používají metodu cukru a biče, zneužívá informací. To tady do tebe nebylo a skutečně tady nějaký interval chyběl k jakési edukaci té politické skupiny obyvatelstva i vlastně občanů jako takových. Prostě ten odstup by si zasloužili všichni. A on tady nebyl. V hlavních rolích československé nebo slovensko-české spolupráce byli především záchranáři. Potom kriminalisté z Mordparty. No, to nie je ťažké. Aha, jazva, tetovanie, to zvládneš. Jana, já nechcem... A především česká dívka a slovenský chlapec v nedoceněném seriálu
útěk do Budína. Evropa tenkrát byla hodně Evropou společnou. Je to trápné, je to odporné, ale o všetkom ostatnom nepochybuj. Prosím ťa. Dôveruj mi, prosím ťa. Je to o lásce obrovský, že jo? A teď myslím nejen mezi mužem a ženou, ale jako třeba otcovský nebo synovský, jako o přátelství. Nejen mezi Čechama a Slovákama, o přátelství mezi lidma, ale na tom případu té koexistence těch Čechů a Slováků je to prostě, je tam několik jako vztahů strašně náročných mezi Čechama a Slovákama, mezi Slovákama, Maďarama a vůbec jako mezi lidma. A je to takový, jako díky tomu mám pocit, že to je strašně jako vyostřený takový vztahový drama. Ten seriál ani tak jako o tom Československu pro mě ještě není, je spíš tak jako o tom ještě Rakousko-Uhersku, o tom doznívání toho mocnářství, o tom, jak ty lidi byli poměrně kosmopolitní, o tom, jak pro ně bylo poměrně častý, že se stěhovali jako třeba za prací do Vídně nebo do Pešti, že ty lidi byli takový víc evropský. Tak to ještě vlastně na tom vnímám, že ty lidi ještě takový jsou. Já jsem to rozdělení Československa jako vlastně prožíval hrozně emotivně, nebo pro mě to bylo špatně, já jsem to nechtěl dělit, ale takhle s odstupem mám pocit, že jsme najednou jakoby dva emancipovaný národy. Vlastně mi přijde, že se nestalo nic špatného, naopak jakože to manželství nebo to Československo nebylo samozřejmě svázané úplně jako z čisté lásky, tak teď mi najednou přijde prostě to, že jsme dva jako oddělený národy, který si můžou kamarádit, kdy chtějí a jak chtějí. Dobře je lepší. A jedeme na Slovensko. Jedeme s filmem Výlet. Přesně řečeno, jedeme s urnou. Ukládat se bude syn, manžel, tatínek. Dobrý symbol toho, jak jsme propojeni historicky i lidsky. Prosím vás, já vám nic ukazovat nebudu, na to nemáte právo. Zavolejte mi tady šéfa vedúceho. Ale prosím vás, a čo by ste ešte nechceli? Ja som tu vedúca, ja som tu kompetentná osoba, s kým sa budete baviť. Co za problém, co máte? Chtějí vidět tátu. Cože? A vám sa zdá normálne, že si tuto vozíte hore, dole, cez hranice mrtvolu, ani na to nemáte povolenie? Bylo to jedno z těch jakoby základních témat toho filmu, které tam bylo taky metaforou, protože naše země byla spolu, ty dvě země byly spolu docela dlouho a rozdělili se nikoliv nějakým historickým zlomem, ale spíš takovým jako malicherným rozpadem. Samozřejmě asi tam byly nějaké hlubší důvody, ale svým způsobem mi to připomíná i některá manželství nebo některé vztahy. Tak já tím, že jsem na tom Slovensku vlastně produkoval, jo, a že jsem to tam zažil, tak ty moje pocity byly trošičku smíšenější, protože já jsem zažil, že ty Slováci, někteří z nich mají pocit, že my jim jakoby něčem bráníme. Jo. Ale samozřejmě, že v těch kruzích, kde já jsem se pohyboval, no tak jsme byli všichni kamarádi a šlo nám v podstatě o stejné věci. Jo. To jsou nějaký instituty, které se o něco pokoušejí a to není věc, která by měla hranice. Jako. Emisie prepadlé. A čo si vôbec myslíte? Ako si toto predstavujete? Však ja vás s týmto nemôžem pustiť. Tak to teda nie. S týmto nám tu na Slovensku smradiť nebudete, aj s tým vašim mŕtvolou. Ja si to pamätám veľmi presne. Ja som bol v čase, keď sa to delilo, tak som sa pozeral na televíziu a videl som zábery z vily Tugendhat a hovoril som si, títo dvaja lumpovia v tak nádhernej vile delia takú krajinu vlastne krásnu po každej stránke, lebo však tá história česká je úžasná, tá príroda slovenská je úžasná a príroda česká je tiež úžasná. A potom som rozmýšľal ďalej nad tým a hovoril som si, no tak vlastne je to asi dobre, pretože keby to nerozdelili, tak by takí ešte väčší lumpovia ako Sládek a Slota a podobne stále kričali, že niečo je zlé. Hej? Ten by kričal, že peniaze idú na Slovensko, ten by kričal, že idú do Čiech. Tak som si povedal, ak tie národy sa majú radi, tak sa budú mať radi aj potom, ako české dievčatá budú mať radi slovenských chlapcov a slovenské dievčatá českých a opačne. Ten najväčší problém pre mňa je ten, že kto založil ten samostatný štát. A to ma prenasleduje. Ja mám pocit, že to prenasleduje aj tú novodobú slovenskú históriu alebo súčasnosť.
že vlastne ten kritický moment bol v tom, že ten štát bol založený kvôli tomu, aby tu vládla skupina ľudí, ktorá si tú krajinu rozdelila ako koláč. Táto vec nás bude prenasledovať dovtedy, pokiaľ nevznikne nový štát s novými zakladateľmi. Ja si myslím, že koniec koncov tak či tak by k tomu rozdeleniu došlo o 10 rokov neskôr na úplne inej platforme, ale rozhodne by nebolo na takýchto základoch veľmi pre mňa z tohoto pohľadu už aj dnešného dosť primitívnych. Jako Čechoslovakista jsem docela trpcenec, že se stát rozděluje, ale na druhé straně politicky jsem měl za to, že to je asi v tu chvíli nezbytí, protože možná, že pak by nastaly komplikace daleko horší. Jedeme na výlet, všichni. Na výlet do bojůvky. Co na tom? Všichni jezdí na výlety. Tak jedeme na spičený výlet, mě je to fuk. A opět jedeme na Slovensko s filmem. Tentokrát za dávným kamarádstvím a chlapským slibem. Takhle jsem si to nepředstavoval po 20 letech. Pičasto. Tie 90. roky znamenajú pre kinematografiu veľmi zlé obdobie. Vlastne zanikajú filmové laboratória, slovenská filmová tvorba ide do privatizácie, je to výsostne politickým spôsobom sprivatizované. Toto je príbeh, ktorý asi najlepšie charakterizuje tú dobu. Tie dva kopce. Ten Barrandov a tá Koliba. Ja mám pocit, že v obidvoch prípadoch išlo o nejaký pokus spraviť z toho filmu biznis. V jednom prípade sa to čiastočne podarilo, to je prípad toho Barrandova a tých ľudí, ktorí vlastne tam boli. Skrátka, ten Barrandov do väčšej alebo menšej miery ostal naďalej filmovým kopcom. Na Slovensku tá Koliba, ten príbeh je trocha iný. Tuto sa stala vec, ktorá podľa mňa je úplne presná, že tú Kolibu si prisvojili ľudia, ktorí boli technokrati, ktorí s filmom nemali nič spoločné. A Vladimír Mečiar vlastne počas jeho vlády dal ten kopeček svojim deťom. Tie deti ako párkrát v novinách povedali, že na Slovensku sa budú točiť filmy. Samozrejme, že sa tam netočili žiadne filmy, okrem jedného, ktorý sa tam urobil. Slováci doplatili daleko víc na to, tam se během prvních vlastně 5-6 let téměř netočili filmy. Jako. Jo, je to úplně nepochopitelný, jsou asi 3 země na světě, kde to šlo, že z plný kinematografie klesly na nulu, tak tam se to stalo. Já jsem tam v té době natočil asi 2 nebo 3 filmy, které jsou vlastně doopravdy slovenský. Bylo to docela úžasný, že si tenhle luxus jako mohla Česká republika dovolit. Ty filmy stály za to, ale ten film tam skomíral hrozně. To je veľmi jednoduché, no tak máme malý trh, hej, tak máme 2,5-krát menší trh, pretože Rómov a Maďarov nemôžeme rátať medzi návštevníkov kina. Tak ak má česká komédia hranicu pri istom type financovania pri 300 000 divákov, tak logicky Slovenska ju budeme mať pri tiež 300 000, ale keďže sme o toľko menší, tak príde, aj keď bude takto úspešná, 130 000 a s tým proste sa nedá nič robiť. No já myslím, že tam trošku neblaze zasáhly do věci okolnosti, které se nedaly ovlivnit. Například to, že někteří z těch tvůrců, kteří nesli tu slovenskou kinematografii i v 70. a 80. letech, tak prostě umřeli. Jo. Štefan Uher, to bylo nenadálé úmrtí. Stanislav Barabáš, který se vrátil z emigrace v Německu, taky, myslím, v roce 1993 zemřel. To rozdělení Československa vedlo k tomu, že Juraj Jakubisko se přestěhoval ze Slovenska do Čech například. Dušan Hanák poslední film natočil v roce 1995 a od té doby už se stal pedagogem.
Filmy režiséra Martina Šulíka patří k nejvýznamnějším můstkům, které v uplynulých 20 letech propojovaly Česko a Slovensko. Díky jeho talentu, díky odvaze a osvícenosti producentů vznikly tak mimořádné filmy jako Krajinka, Záhrada, Slunečný stát, Cigán. Ja som Prahu vlastne začal spoznávať bližšie cez prácu práve po rozpadnutí republiky. To spoznávanie malo rôzne podoby. Česká televízia bola koproducentkou niektorých mojich filmov, niektorých našich filmov, čo sme s Rudom Birmanom robili. Myslím, prvá koprodukcia bola práve Záhrada. Špeciálne u týchto dvoch národov, kde vlastne rozumieme, čo sa hovorí v tom filme, čím máme obrovskú výhodu, to málo kto si vie tak oceniť, oproti tým druhým národom. Hej, už rozumieť poľský film alebo srbský, to už je pre nás ťažšie. Ale tak ja som sa vždy snažil riadiť tým, že pre mňa je buď dobrý alebo zlý film a je mi úplne jedno, odkiaľ je. Česká televízia vďaka osvietenému vedeniu, čase Iva Matého a proste tých ľudí, ktorí v tých 90. rokoch v Českej televízii boli, vyrobila spústa kvalitných filmov, ktoré nielen, že sú v archíve, ale samozrejme sú stále reprízované a tá podpora Českej televízii bola veľmi, veľmi citeľná. To na Slovensku sme bohužiaľ nemali, pretože tá televízia bola veľmi vždy používaná ako politický nástroj. Ďaleko väčší politický nástroj, ako tomu bolo v Českej republike. Česká televízia sa vybudovala naozaj má verejnoprávny charakter. Viem, že aj tam sú s tým problémy, viem, že aj tam sa veľa o tom diskutuje, ale tú úlohu, ktorú si ona zobrala, reflektovať ten spoločenský život na rôznych úrovniach, na historickej úrovni, pretože sa vytvára mnoho dokonca seriálov, ktoré reflektujú tú minulosť, reflektujú Heidrichiádu, reflektujú pravidelný cyklus História.cz. Dá sa to vysledať, dokonca však aj tie naše 60. vznikli vlastne hlavne vďaka Československej televízii, aj keď aj tam bol teda na Slovenský ústav. Navzdory tomu rozdělení státu začaly prostě působit kontakty filmařů přeshraniční. Najednou se ukázalo, že spousta slovenských herců, kteří nemají odbytiště na Slovensku, tak je o ně zájem v Čechách. A vlastně najednou ta někdejší propagovaná, státně podporovaná československá vzájemnost, tak začala fungovat podle mě, teda nevím, třeba je to jenom moje iluze, ale že to vlastně pokračuje do dneška. Ale já už žádnou nemám. Nemám ji. Aj teraz, aj napriek tomu, že sa Európa dáva dokopy a všetko sme vlastne v tej únii aj tak, ale boli sme predsa len väčší. Takže takéto dve malé mužky v strede Európy. No, je to škoda. Ja si myslím, ale zase na druhej strane musím povedať, že ja som to ani tak veľmi nepocítila. Že tá hrôza, čo nás obchádzala, keď sme si to uvedomili, že sa tieto dva malinké národy rozdelia a prežívali sme to dosť intenzívne, tak vlastne čo sa týka niektorých osudov a dajme tomu aj mojeho, sa celkom nenaplnila. Mně přeci můžeš všechno říct, i to, že ti není dobře. Klíčová postava československé kulturní vzájemnosti, abych to řekli jako ušlechtile a vznešeně, je nepochybně Fero Fenič, režisér, dokumentarista, producent a hlavně duchovní otec festivalu Fébiofest, kde mimochodem každý rok se dělá pocta nějakému slovenskému herci nebo herečce. Letos to byla Zuzana Kronerová, kterou jsem měl čest celý den doprovázet. Vzpomínáte si, jak jste prožívala ten rozchod československý? Viem, spomínam a nie je to pekná spomienka. Boli sme s kamarátmi na ich chalupe v nádhernej dedinke na Liptove a bol to najsmutnejší Silvester môjho života a hneď ako sme si smutne pripili, tak sme každý ako zranené zviera zaliezli do svojho kúta a už sme neoslavovali nič. Rozhodne si to musíme hovoriť
A možno, že je to aj pravda, pretože ja si myslím, že my Slováci možno, že máme viacej takého prirodzeného sebavedomia. A keď to poviem tak ostrejšie a drsnejšie, tak keď sa nám niečo nepodarí, tak nemôžeme sa teraz vyhovárať, že Praha je na vine, že nám to nedovolila. Sme si za seba zodpovední. A nakoniec teraz je ten pocit toho európanstva, ktorý sa nám teda začína teraz kaziť, ale nechcem sa púšťať do politických dišpút, tak je to vlastně fajn, že jsme v té zjednotené Evropě. Skočme do nejsoučasnější současnosti. Je tu zatím poslední společný koprodukční, především však slovenský film. V hlavních rolích Češi. Ona přijímačky udělala. Já vím. My zase nebudeme dělat žádnou vědu z toho, že má tatínka v zahraničí. Když jsme točili teď právě Konfidenta, tak to bylo zajímavé v tom, že jsem měl pocit, že byli jako hrdí, že točí svůj národní film a velký národní film o jejich zemi, i když se to týkalo nás. Já jsem tam hrál hlavní roli, hrál tam docela dost Čechů. Kameru dělal Honza Malíř, ale přece jenom jakoby majoritně to byl slovenský film a oni tam netočí tolik těch filmů. Cítil jsem ohromný nadšení, který jsem už jako, třeba nechci říct, že necítil, jako samozřejmě člověk má vždycky chuť do toho filmu, ale tohle je prostě něco jiného, když tam natočí 3-4 filmy ročně. Byla dnes proti vůli vlády a všeho lidu okupována vojsky 5 států Varšavské smlouvy. Mně se hrozně těžko jako říká, jestli by bylo lepší být jeden stát se Slovenskem, nebo jestli je to lepší, takhle jsme rozděleni, protože nemám to srovnání. Ale spíš to řeknu jinak, když vidím, jak se stejně, jak u nás hraje hrozně moc jako slovenských hokejistů, fotbalistů, herci tady hodně působí. My už u nich taky vlastně se snažíme, propojili se takový ty talentové soutěže a všechno tak funguje, tak já nevím, jestli je to lepší nebo horší, ale přijde mi to trošku zbytečné. Že byli jsme asi jako větší a možná i silnější, i když někdo říká, že nás to Slovensko jako chvilku táhlo dolů. Teď to zase může vypadat obráceně, že Slovensku se chvílema jako daří líp než nám, ale přesto jako takhle myslím si, že takhle se to přece jako nedá řešit, že se najednou to oddělí. My jsme pak mohli oddělit Moravu a Slezsko, byli bychom hrozně malinký a já bych zůstal někde v Budějcích jako žít asi, ale spíš mi to přijde zbytečný, protože se stejně vnímáme furt jako jeden stát. Ja neviem hodnotiť tú situáciu v Čechách a myslím, že aj tú situáciu na Slovensku, že by bolo lepšie, keby to hodnotil niekto z odstupu, pretože ja som sa v mnohých tých procesoch aktívne zúčastňoval a to hodnotenie z odstupu je dôležité, ale myslím, že pre tú slovenskú kultúru tie oddelenia boli ako keby aj také trochu roky seba poznávania. Seba poznávania v tom slova zmysle, že sme zrazu zobrali tú zodpovednosť za ten rozvoj slovenskej kultúry do vlastných rúk a zobrali sme so všetkým aj dobrým, aj zlým. Čiže boli to už naše zlyhania, nebolo sa na čo vyhovárať a to, čo sa podarilo, zase bolo to, čo sa ako keby, cez čo sme sa my sami objavovali a spoznávali. Jaký lepší důkaz o propojenosti českého a slovenského filmu lze podat, než ten, že jedny a tytéž filmy sbírají jak prestižní Lvy v Praze, tak i Slnka v sieti v Bratislavě. Ono to vzájemné obsazování slovenských herců a hereček v českých filmech tak funguje i obráceně. Příklady minimálně 2. Film Viditelný svět, hlavní role Ivan Trojan, to je čistokrevně slovenský film odehrávající se v Bratislavě. A další slavný příklad je debut Zuzany Liové Dům, kde je hlavní role Miroslav Krobot a jeho ženu hraje Táňa Medvecká. Čili to je opět, a ještě ten film získal herecké ceny pro oba tyto herce, jak v Česku, tak na Slovensku. Čili zaplať pánbůh, to prolínání prostě funguje obou straně. Vám to rád přenechám.
Tak jako úplně hlavní postava je vlastně ta Judith Bardoš, vlastně naše dcera, že jo, Eva. Ale my jsme teda rodiče. No a pak jsme postupně jako zjišťovali, že vlastně tak, protože je to česko-slovenský projekt, tak vlastně tam bylo zastoupení slovenských herců i českých. Taky vlastně původně my jsme si mysleli, že to budeme hrát slovensky, ale to ne. Pak jsme zjistili, že vlastně přece jenom, když přijde na takové scény afektu a tak dál, že vás to začne zrazovat. Jo, ta přirozenost najednou prostě je to cizí jazyk a složitě to jako vyjadřujete, nebo na to víc myslíte, než byste měli. Takže pak jsme se rozhodli, že vlastně vznikne česká verze a potom tedy slovenská. No. Takže to já vždycky říkám, že ke své hanbě a že určitě můj tatínek se na mě někde kouká ze zhora. Já Slovenka, jakože krví a srdcem a vůbec, protože oba rodiče jsou Slováci. Takže jsem musela být dabovaná do slovenštiny, si to představte. No tak já mám hroznou radost. Já jsem s tím vůbec nepočítala, tak jsem si ani žádnou reč nepřipravila. Tak ale samozřejmě děkuji Akademii, že se takhle rozhodla. Děkuji všem svým milým kolegům, no ale hlavně děkuji Zuzke Liovej, že mi tuto šancu dala. Ďakujem. Ja keď pozerám, teda zoberiem možno teraz súčasné filmy, hej, keď teda ja som sa ocitla tiež v rámci súčasnosti v tej československej koprodukcii, tak ja mám taký pocit, že v tých vašich filmoch sa oveľa viac rozpráva, že všetko tak ako sa tak snažíte aj odľahčiť vždy a možno, že úplne taká vlna takých nejakých poviem to, artovejších filmov, takých, ktorých nejak tak vychádzajú úplne z toho autora, že tam toho máte menej. Tak je to pre mňa toto veľký šok, to musím povedať. A veľmi pekne ďakujem Akadémii. A môj film teda je možno v tomto prípade viac slovenský, že je taký... Kto bude platiť vodu? No, že až tak veľa my možno nerozprávame o emóciách, alebo až tak všetko nemáme potrebu si vyrozprávať medzi sebou. Teraz myslím ako v realite a ja som to tak odpozorovala, no a tak som to natočila. Je mi to trochu divný, že teda už to není to Československo, ale na jednu stranu jsem šťastná, že jsou samostatní a přeju jim všecko, ať se jim daří. A na druhou stranu nemám pořád ráda a když je potom hokej třeba, tak to je docela složitý, komu fandit, ale jak říkají moje děti, já vždycky fandím tomu, kdo je na tom v tu chvíli hůř. Takže podle toho, no, takže buď fandím nám nebo Slovensku. Ja to hovorím úplne otvorene. Ja som tiež veľmi rád, keď dostanem cenu doma na Slovensku a ešte radšej, keď ju dostanem v Čechách a najradšej vo Francúzsku. Ak je tá vaša otázka priama, že či by som chcel späť Československo, už dneska asi nie. Už dneska asi nie, ale mám to Československo rád. Bude polojasno až oblačno, místy čekejte přehánky nebo bouřky. Na večer se bude v Čechách od západu oblačnost rozpadat. Teploty přes den do 29 stupňů, na Moravě a ve Slezsku až do 33. V 1000 metrech na horách čekejte 20 stupňů Celsia. Zprávy se střídaly ob hodinu, takže třeba v těch 22 byly poslední slovenské, pak ve 23 české a pak už byl konec, půlnoc. Ale existoval legendární hlasatel Roman Mihina, který byl geniální v tom, že neměl vůbec problém přecházet z češtiny do slovenštiny, takže on vlastně mohl číst celý večer zprávy, protože 1 hodinu byly česky a dokonale a potom slovensky. Na Moravě a ve Slezsku 28 až 32, na jihovýchodě 34 stupňů, na horách kolem 19. Teploty budú 24 až 28, na Morave a v Sliesku 28 až 42, na juhovýchode 34 stupňov, na horách okolo 19 stupňov. Federální rozhlasová stanice Československo. Vysielame pravidelnú spravodajskú reláciu Ozveny dňa. Plénum Slovenské národní rady přijalo deklaraci o svrchovanosti Slovenskej republiky. Vtedy tá situácia bola taká medzi mojimi kolegami, že sme boli poväčšinou za zachovanie spoločného štátu, pretože
môj prípad. Narodil som sa síce na Slovensku, ale hlavným mestom pre mňa bola Praha. V tej Prahe bol hrad, na ktorom sídlil môj prezident, ale keď v roku 90, a to sme mali ministerstvo zahraničných vecí federálne, vzniklo na Slovensku ministerstvo zahraničných vzťahov Slovenskej republiky, tak si hovorím, to je nejaký signál, ktorý mi tu celkom nehrá. No a zrazu prišiel nový rok, 93. Ja som musel do Nitry, odkiaľ pochádzam, tak zrazu tam, kde v živote hranice neboli, tak sa objavili hranice, tam boli colníci, tam boli pohraničníci a ja som sa vracal domov ako do cudziny. K legendám patří i legendární tělesa. Toča, slavný a uctívaný taneční orchestr Československého rozhlasu. Stejná superlativa náleží jeho staršímu symfonickému bratru. Byli jsme na zkouškách jejich následovníků. Provedou nás vyprávěním o tom, jak se dělil rozhlas. Je to 20 let. Jaké jsou takové ty základní pocity, když se ohlédnete zpátky? Tak Petr je starší. No, o něco jsem starší. Dneska samozřejmě ten filtr let způsobil to, že se všechny ty emoce upozadily. To jsou Jiří Mejstřík, první ředitel Českého rozhlasu, a Petr Duhan, poslední ředitel Československého rozhlasu. Ja myslím, že zásadná chyba je v jednej veci, že začali sa Slováci medzi sebou deliť na tých a druhých. To je už potom len krok k tomu, aby boli lepší a horší Slováci a vieme, čo z toho môže vzniknúť. Pro mě to bylo smutné, pro mě to bylo tragické ve dvou rovinách vlastně, v osobní i profesní. Já jsem se přestěhoval do Prahy, když jsem se stal ústředním ředitelem Československého rozhlasu v roce 1991 na podzim, přesně 14. října. A přicházel jsem ze Slovenska a atmosféra na Slovensku byla skutečně rozjitřená. Bratislava byla skutečně město, kde se konaly dennodenně nějaké nacionalistické mítingy a bylo cítit vlastně ve vzduchu, že ta federace anebo ten společný stát dostává zabrat. Já se přiznám, že jsem byl idealista a věřil jsem, že nakonec rozum zvítězí a že federace se nerozpadne, že se najde nějaký výhodný model. My jsme si sice přáli, aby federace zůstala zachována a já, když si to dneska tak jako rekapituluji, ty moje diskuse se slovenskými intelektuály, s Vladimírem Štefkem a s dalšími, to byly a jsou velice moudří, vzdělaní lidé intelektuálního střihu a já jsem nerozuměl, co vlastně říkají, co chtějí a proč teda dvě stoličky v rámci, nechápal jsem to. Lebo jedna vec, ktorá tu je absolútne evidentná, z ktorej vyplýva obrovské množstvo nedorozumení, je neschopnosť českej politickej scény, ale mojich vzácnych pražských novinárskych kolegov, vnímať Slovensko ako štrukturovanú vec. Ako štrukturovanú záležitosť. Proste Slovensko je nejaká vesnice za Moravou. Dneska, kdy už přece jenom zase mám trošku víc informací a nastudováno, načteno, tak si uvědomuju, že svatováclavská tradice, karlovská tradice, která žije v nás, že na tom Slovensku samozřejmě takhle silnou vžitou rezonanci neměla, protože tam skutečně prostě jako součást Rakouska-Uherska, jako součást té tradice svatoštěpánské, ten pohled na věc byl úplně jiný. Takže dneska už to chápu daleko lépe, co vlastně ten Vladimír Štefko a další, musím říct kamarádi, kolegové, tehdy říkali. Připomeňme si i hlasy, které nám oznamovaly česky i slovensky naše společná vítězství. Emilovi Zátopkovi zbývají k vítězství už jenom 100 metrů. 30, 20 metrů, Emil je v cíli!
Kanaďania vyhrali Bully. Je to Robinson, ktorý sa rozbieha po pravej strane, dáva Dionovi, Dion vracia Bobby Hallovi, Hall predĺžuje na ľavú stranu Espositovi, ale bolo to zbytočné, pretože na pravej strane bol rýchlejší Dion. Rozohráva kus, pozor na Kanaďanov, Lafleur to bol, ešte je tu Bobby Hall, koniec! Koniec! Vyhrali sme! Vážení doma! Je známo, že od 1. ledna roku 1969, kdy začala fungovat federace, existoval tady vlastně jeden jediný právní subjekt, jeden jediný unitární rozhlas, Československý rozhlas, a ten měl dvě části. Ta jedna část existovala a vlastně dodnes existuje, i když v jiné právní formě, na Slovensku, a druhá část tohoto unitárního rozhlasu existovala v Čechách, v České republice. Tehdy to bylo rozhodnuto tak, že ta slovenská část Československého rozhlasu byla financována ze státního rozpočtu Slovenské republiky. Ta část, která byla v Čechách, to je ten federální rozhlas, byla financována z rozpočtu České republiky. Totéž bylo u televize a sice až do 31.12. loňského roku. Čili po celou tu dlouhou dobu federální instituce byly financovány výlučně a výhradně z peněz českých daňových poplatníků. Pak se ovšem stala taková paradoxní věc, že já, když jsem se stal ředitelem Českého rozhlasu, tehdy ještě pod federálními křídly a potom taky pod křídly Petra Duhana, který byl ústředním ředitelem, no tak jsem musel se starat o ten Český rozhlas, protože slovenský rozhlas samozřejmě se emancipoval mnohem dřív se také etabloval jako slovenský rozhlas. A já když jsem přišel do Čech, tak jsem si uvědomil tu nesmyslnost, tu asymetrii, že Jirka sice byl ředitelem Českého rozhlasu, ale on vlastně, jemu patřila jenom ta literárně dramatická tvorba, věda, technika možná, stanice Praha, která byla taková jakoby typická česká stanice, ale i tam se prolínalo slovenské slovo s Bratislavou. A v tom prvním rozhovoru, co jsme měli nějak po mém nástupu, Jirka se postěžoval, že tato asymetrie by se měla nějakým způsobem vyřešit. Tu asymetrii udržovali mý předchůdci, ústřední ředitele. A já jsem si řekl, proč ne? Když máme samostatný slovenský rozhlas, proč bychom neměli mít samostatný český rozhlas? A od 1. ledna 1992 skutečně vznikl po způsobu slovenského rozhlasu vznikl rozhlas český, byť obě ty organizace byly nějakým způsobem zastřešení tím ústředním ředitelem Československého rozhlasu, ale v té době, v 92, to už byla funkce spíše formální. Klub nezávislých poslanců Občanského fóra zastává jednoznačně názor, že zásadní státoprávní otázku další existence společného státu občanů České a Slovenské federativní republiky může v této chvíli rozhodnout pouze vůle všech občanů České a Slovenské federativní republiky, vyjádřená prostřednictvím řádně vyhlášeného referenda. Vzpomínám na to jako místo dočasného bydliště ve federálním shromáždění. My jsme tam na nějaké emoce neměli moc času. Já vlastně po babičce čtvrtinový Slovák a tehdy chodící s mou budoucí ženou, úplnou Slovenkou, jsem možná to prožíval trochu s nějakými pocity, ta představa, takové ty jednoduché symboly, že bude zase někde hranice a že budeme muset jako procházet celnicí, když pojedeme třeba k nám na východní Slovensko na chalupu, tak to se ve mně nějak mlelo, ale ono té práce bylo tolik a bylo nutné se učit tolik věcí, číst ty zákony, rozumět jim, aby je nakonec mohl ten reportér z federálního shromáždění přeložit těm posluchačům, že zase na nějaké pocity tam ani snad nebyl čas. 25. listopadu 1992 ve 13 hodin a 22 minut přijalo toto federální shromáždění zákon o zániku České a Slovenské federativní republiky. Schází Janovi Pokornému Československo? Janovi Pokornému a Vladimír Mečiar se nezlobí, schází Československo. Nikdo
na světě nemohl v tak nádherném souboji vidět. Rovných 7 metrů v této chvíli československá atlétka zaradila sa medzi tie sportovkyne na svete, ktoré zdolali tú magickú hranicu 7 metrov. Já si dokonce myslím, že kdyby byla Československá republika, dívám se teďka na to z toho rozhlasového hlediska, byla Československá republika zachována a vznikl by model, o kterém jsem se zmiňoval, to znamená silné národní rozhlasy slovenský a český a nad tím jakási federálna zastřešující organizace, tak by se z největší pravděpodobností pak v roce 93-94 nestalo to s českým éterem, co se stalo. Veřejná média vlastně ztratila na úkor těch privátních médií, a to nejenom ten veřejný prostor, nejenom ty posluchače a diváky, ale ztratila i sítě, ztratila vysílací prostředky. A já si myslím, že to je strašná škoda, protože skutečně po těch letech komunismu, po těch letech velmi divokého kapitalismu, raného stádia, ekonomové vědí, o čem mluvím, tak tady bývalo velmi zapotřebí určitá kultivace a pro tu kultivaci nebyl dostatečný prostor. U nás to bylo skutečně na divoko. Pochopitelně, tady byla poptávka. Byl jeden rozhlas, jedna televize a lidi si řekli, stačilo této propagandy a pojďme, budeme poslouchat komerci, protože to je ta novinka. Čili tady se ty poptávce nějakým způsobem vyhovělo, aniž by se myslelo dopředu na léta příští, co ten národní vysílatel, jakou roli může v tom éteru anebo v vysílacích sítí televize sehrávat. Takže tam se někde stala chyba, to jsou roky 92-93, myslím. Měli jsme jiné starosti, dělila se federace, to já chápu, politici mysleli na něco úplně jiného, než na nějakou mediální legislativu. Co by scházelo? No tak já nevím, mě teďka napadá, tady máme radiožurnál, mě teďka napadá Zákruta, pozor Zákruta, to byl ikonický pořad československého rozhlasu se známou znělkou, se známým Vladobrichtou a tak dále, to určitě schází. Jak se říkalo, keď ráno vstávám, pustím si Zákrutu. Ano. Byla od 12:30, tuším, že? Ano, keď ráno vstávám, pustím si Zákrutu. Pozor, Zákruta! Ale ještě malou poznámku k tomu. Mně chybí slovenští sportovní komentátoři, protože to byl koncert. Ano. Ať to byl Gabo Zelenaj, ať to byla Marienka Lukačevičová, Karol Polák, nesmrtelný samozřejmě, tak to byly hlasy, ale hlavně, já jsem to poslouchal, ani mě tak nezajímal ten výsledek, jo, kdo ten gól dal, nebo kdo se trefil hlavičkou, ale jak ho dal. Ale ty obraty, ty větné vazby, jako ty lopta se grutí jako biliárová gula. Jo? A tyhle věci, to skutečně byly perličky, tak jako dneska máme různé špilce, třeba z Zimmermanů, tak tehdy jsme si říkávali tyhle ty věty slovenských komentátorů, které ještě navíc v té slovenštině zněly úchvatně. Olympským víťazom stává se československý reprezentant, štábní kapitán Emil Zátopek. A to je nadšení, milí poslucháči, které opravdu nemožno popísat. Hezké dobré ráno při poslechu posledního ranního Rádiofóra nejen v tomto roce, ale i na Federální rozhlasové stanici Československo. Vám všem, kteří nás posloucháte i dnes, přeje Jolana Voldánová. Já si na to nepamatuju. No, já si myslím, že ta síla toho okamžiku dostala asi tehdy i mě. A že ten hlas se možná trošku chvěl, ale jak říkám, mě bylo čerstvě 24 a byla jsem taková ta přidrzlá holka, která samozřejmě měla určité sebevědomí. A já jsem vlastně očekávala s nadšením věci budoucí. Vybavuje se mi okamžik, když byly ty poslední slovenské zprávy. Tuším, že to byla 22. hodina, četla je Eliška Valová. Je vám to líto? Strašně. Ale nehovorte mi teraz nič, protože odpláčem správy. Život je nedělný.
Tam už bylo slyšet z toho jejího hlasu pohnutí, byť to byla profesionálka, tak prostě poslední slovenské zprávy na končící federální stanici, tak to byl opravdu takový jímavý okamžik. Na stanici Československo vysíláme poslední zprávy. Dnešnou polnocou zaniká Československo a vznikají dva nové štáty. Česká republika a Slovenská republika. Asi řekneme, líto ano, nicméně realita je ta, která je, tu žijeme a žijeme ji rádi. Ale když já se zamyslím nad tím Československem a nad jeho podivně krátkou historií de facto, já musím uznat, alebo si myslím, že to byl stát, který vykazoval nadkritické hodnoty. Tím, že jsme se rozdělili, jsme zmenšili teritorium, zmenšili jsme trhy, zmenšili jsme vliv. Protože 15 milionové Československo, když se podíváte, kam až sahalo, od západní hranice s Německem až po hranici s Ukrajinou, po hranici ještě tehdejšího Sovětského svazu, to bylo nesmírně zajímavé teritorium a silné průmyslově, velice silné. Já si dokonce myslím, že Poláci, Maďaři, do jisté míry i část Němců, i část Rakušanů velice tleskala, že Československo se rozpadlo. Dívejme se na to i tímto pohledem.